Ve Znojemském jubilejním parku panoval v loňském roce čilý stavební ruch. Radnice tam v létě začala s pracemi na další etapě jeho památkové obnovy. Cílem této památkové obnovy je navrácení historické podoby parku tak, jak ho vlastně navrhl prvorepublikový architekt Josef Kumpán. S příchodem zimy skončily všechny stavební práce. Na jaře bude doplněn mobiliář a budou vysazeny květiny. My jsme ten park vlastně zase opravili kompletně, to znamená opravili se cesty, které budou mlatové, doplní se samozřejmě nový mobiliář a mimo jiné se opravili i sluneční hodiny, které jsou ve střední části parku. Stavební práce přišly město Znojmo na 7 milionů korun. Nové závlahy, revitalizace zeleně, výsadba stromů, květin, trvalek a založení trávníku přijde na zhruba 1,8 milionu korun. Ze Znojma Honza Sadílek, televize Spolu.